Tak pustíme stopky, tak jo. Tak nazdar lidi, tady je Michal, vítám vás u druhého dílu mojí nové série Let's Play z klasického single play survival světa, takže vidíte, že za mnou vznikla nějaká stavba, to je můj první provizorní domeček, který se ta časem upraví, tady to je jenom zatím provizorní, aby se měl kde přežívat, no. Tak mimochodem, tahle ta stavba, díky, já postoupím za to malinko, abyste viděli, jak je to dlouhý. Že tady ta stavba, jeden ten řádek je asi stak dřeva, toho opracovaného, takže to bude tak. Se přepnu zpátky, ale vzhledem k tomu, že tady máme tu megatajgu, tak to fakt není problém, že to je asi taky ten stak neopracovaného dřeva, takže to je v pohodě. No, tady ten kopec byl celý porostlý stromy, jestli jsem ho ukazoval v minulém díle, v tom prvním, takže to jsem celý vykácel a pak jsem šel skácet jeden ten velký strom. No. Tamhle stáhnul jsem si Optifine, což se taky hodí, tamhle vidíte, že je hodně uhlí a já co jsem tam byl za kamerou se podívat, tak tady to ani není všechno, to je tak desetina, co je vidět teďka. Z toho uhlí, no. Tenhle díl, tenhle druhý díl točím po druhý, tamhle vidíte, že vznikl nějaký přístřešek, tam je vstup do branch miningu, je tam zatím akorát cesta dolů do úrovně 11 a je tam vykopaná nějaká malá místnost a žebřík zpátky nahoru a quick drop. To je všechno. No, že dneska si asi, dneska to bude hodně střih, no, nevím, ale nějaký střihy určitě budou v tomhle díle, protože já se asi teďka vrhnu do toho branch miningu a počkat, nejdřív si teďka vyklidím inventář, půjdu do branch miningu, vykopu nějaký tunel a v dnešní díle chci najít nějaký první diamanty, vytěžit je, udělat si krumpáč, natěžit si obsidian a pokud mě to dovolí čas, tak možná zkusit i první výpravu do Nedru. A to nevím, jestli nenechám až na příští díl. No, uvidíme, jak na tom budeme s časem. Tak jo, já se teďka vyklidím inventář, zatím mám jenom takovou provizorní bordel kruhu, takže hop. Tady vidíte, že mám ještě nějaký zbytky dřeva, co jsem těžil, takže cobblestone, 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 gravel, uhlí, semínka, kytky, dřevo. To najít tak železo, počkejte, to je vlastně vypejkal nějaký železo ještě, dobrý. Takhle, jo. Takže máme zapalovač, takže možná, že se do toho Nedru ještě dneska podívám, když to dobře půjde. Říkám, uvidím, jak na tom budu časem, ještě ty ruky si můžu uklidit, žebřík nepotřebuju. Tohle nepotřebuju, nechci to ztratit. Tím to je docela důležitý. Naberu si vodu, tak jo, a já asi udělám ta dneska první střih a vykopu tam nějaký ten tunel, najdu diamanty a asi se uvidíme, až ty diamanty tam najdu. Takže ne, najdu a ozvu se, tak jo, zatím čau a vteřina pro vás a doufám, že na 2 hodiny pro mě, tak jo, zatím čau. Jo lidi, já jsem zpátky a jak vidíte, tak jsem našel diamant, tak doufám, že tady budou 3 na krumpáč. No, jo, dobrý, máme to v pohodě. Jo, to je diamant. Jo, tak je to dobrý, máme diamanty, ale někde jsem tady poblíž slyšel lávu, což je dobrý. Tak jo. A je to dobrý, protože mám to vlastně můžu to ukázat takhle, tady mám tu místnostku, quick drop, jak jsem říkal. Je nějaký lagy, dobrý. Tak jo. Takže jsem momentem kopnul dolů a zrovna najdu diamanty, ty jo, to je štěstí. No, štěstí. Tak jo. To nemyslím, že je potřeba, to jsem jenom zkoušel, jestli tady nejsou další. Zakopat a jsme jít zatím zvukem lávy. Vodu mám a láva by měla být někde přede mnou podle toho zvuku. Je redstone. Tak je to dobrý. Já ještě udělal jsem si nový krumpáč, že tam ten už byl pomalu na odpis, tak jsem si udělal nový. Tak jo. No, dobrý to máme. A reda. Já začnu zombie. Tak jo. Jedeme. Ale už je hodně blízko. Není tu? Není. A tu lávu někde slyšíš nějak, chci lávu. Ne, jakože bych chtěl do ní spadnout, ale chci lávu, protože chci obsidian.
teďka asi nemám fucking creeper tady u sebe. Ani nemám dřevo. To už teďka nemohli být taková lava. Bylo hodně dobře v prčici. Já je slyším, že tady jsou někde tady ty potvory. Je, jako bordel hned tady s tou. To mám těžký. Já to chci najít, kurňa. Jo. Vlastně bude na druhou stranu. Já chci najít, kurňa. Kde jsou? Je, našel jsem to. Ty jo. Ale obsidian zrovna. Já jo, teď jsem spolu, že jsem tam mám zaučil, co to je ta gora, se šesti diamantama. No. Jdeme vodu. Tyjo, tady to je velký. No, tak tohle byla dobrá trefa teda. Čekajte, jak asi... Ne? No, tady to můžu. Zvolíme to, co se tu spawne. Tohle zakopu. Tady vím, že se musím vrátit tudy má. Tohle zakopu, jak mi nemáte. Tak a... Zvaneme. Nahoru tam mám crafting table hnedka tady u vchodu. My si uděláme krumpáč diamantový a skočíme si pro obsidian. Takže jsem se dneska ještě od toho pekla dostal. Nebo to nechám na další díl. A teďka nevím. Momentík. Dobrý, vyřešeno. Já jsem si vlastně nepustil stopka, já jsem si jako dostal a nepustil. Kaká nejbude bude to asi někde kolem 5 minut. Tak je, no, a do pečic, ne, to. Je, ne, pryč. To není dobře, tam je zombík. Já potřebuji ven. Jo, já jsem nechci, tak jo, tak uvidíte moje první boje na videu. Tak jo. Kde je? Kde je ta svině? Tu, nedošám tam? Ne, já chci dál. Ne, já tam nedostanu, já musím přece jenom kolem toho zombíka. Já tam nechci. Já chci zatím bojovat ještě, já ještě nemám ani brnění. Jo. Tak jo, tak jdi na mě. Já už na mě mám, jo, proč ne, proč nešel hitnout? Ne, já nemám tyčky, no prčic, já budu dělat to, tohle dlouhá cesta, tady toto. Běžíme, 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 nemáme jinou možnost než běžet. O, já nechci, ne, čarodějnice, tak já jsem v prčici. Já jsem mrtvej. Já jsem tak strašně mrtvej. Proč musí být zrovna u mýho baráku? No nic, já nemám šanci, tak se jdeme zabíjet spolu. Aspoň se vyspím, bude den. Au. Ne, malý, ne, jak já mě nevím, nesnáším. Ne, poznat ne. No, tak to vidím, můj první smrt, já se vyspím a jdeme tam. Jako asi do ty věci skočím, když máme, to jsou svině ty zombíci, ty čarodějnice. Je. Já nemám meč. Musím dělat meč. Je tady? Je to svině. Jo, půj. Ne, vypadni. Ty vole, já jsem sejnek. Tam už tady není ta čarodějnice, já nechci znovu učit. Ne! Ty vole, proč musí jít zrovna u mýho baráku? Umři, umři. Je, já ji dostal. Bez brnění jsem ji dostal, jo. Dostal jsem čarodějnici. Ha, ha, ha. Ne, a umřu teďka, ne. Fuck off. Já jsem si všechno našel. Ne, já nechci umřít. Poison. On je mnou jistce. Kde mám jídlo? Tyjo. Tyjo, jo. Jo. Na dovnitř. Tyjo. Fuj. To jsem si zase zadal jako. Tak asi zrovna inventář. Nic nepotřebuju, zničím už tady ten kamen, už než to je. No,
Redstone, glowstone, výborně, máme glowstone. Diamanty, klidíme. Lopatku potřebuju. Sekirku potřebuju, tohle nepotřebuju. Ještě něco. Vodu si připravím. Bloky si nechám takhle nějaký. Torčky jídlo. No, dělám si krumpač. Víš, má to zase dělám. Tyjo, čarodějnice, tyjo, to je tak blbý, že už přidali, že se můžou spawnovat kdekoliv, ty lodě. No a ještě na hard, bez brnění, no. Nadívím se, že jsem umřel hnedka. Nemůžu pak čemu divit. Bude ještě nebude creeper, aby mě to tady nezrušil, mám to tady docela pěkný. Je. No jí chce, kuřata. Nejdřív, ať mám místo v inventáři. Tyjo. No, škoda, no. Tak, tak jdeme na to. Hop dolů. Quick drop, pouzlička. No, tam je jedno. Kdo mám ten tunel? Tu. Ka. Jdeme na to. Kore, se pro obsidian. Tady pod tím bála hlava. Kolik si jich vezmu, kolik jich potřebuju? Potřebuju. Dva. Ne, počkat, kolik jich potřebuju. Je. Počkejte, já to můžu vyřešit. Tak. Hop. Kam? Jedeme. Těžíme. Těžíme, tak už praskní. Vnímáme. Obsidian. Nahoru. Kam? A je to tam. Jdeme na to. Kolik jich tam potřebuju? Potřebuju. 4 dolů, 4 nahoru, což je 8. A... jak to tam nedal? A... 4 na každou stranu, což je... 16, nebo případně už na enchanting, když jen si 6 stavět nebudu, takže... ale to máme do zásoby, takže to je... 16 a tam jsou potřeba 4, čili 20, čili... a máme 2. Takže já to vykopu a... budu zpátky. To lidi, já jsem zpátky a právě tam se spawnul skeleton, který tady jednou odstřelil, ale netrefil se. Tak jo. Máme teda 20 obsidianů a můžeme se vrátit nahoru, udělat si portál, natěžil dost, kdo tam na enchanty. Tak uděláme si portál a půjdeme se dát do toho nedru, protože já nevím, co dělat dál. Není to vůbec kolik máme nahráno, že já jsem ty stopky teďka zapomněl dostavit, takže já tady mám 15 minut, ale teďka to bude asi tak 10. 10, 12, takže ještě těch 10 minut, že až já tady budu mít 25, tak to ještě takový, no, 10 minut, 20. Ještě 20 minut máme čas. Tak jo. Tak. Jo. Jinak nevím, co bych dál mluvil. Dobrý, jeden. A už bude zapadat slunce, já jdu, ať se nestane to posledně to s tou čarodějnicí, ale to je fakt smůla. Všude jinde dobrý a nakonec čarodějnice přímo před barákem. No doprčit, jestli já nemám smůlu. Tak jo. No, vyspíme se. Klidíme hlavně krumpáč. Ten je důležitý. Já musím prvně enchanting, abych věděl. Ne, počkat. Není, nevím, ještě suroviny, ale ještě potřebuji knížku. Na knížku potřebuji kůži a sugarcane, ale mě nevím, jestli mám vůbec ty sugarcane. A jdeme na to. A kde ten portál postavíme? Co jo, teďka vůbec někdo ho postaví. Jak postavíme třeba tady na kopci? Máme bridge mining. Já bych ho chtěl někde... kde si ho dám jako jeden portál. Co já bych vůbec nevím kam ho strčit. Tam ho dáme na kopec, jasně, tam bude pěkný. Tam bude hezky. Tady se tam ani nebude překážet, protože tady jen tak něco jen tak nebude. Ale už tak od času můžeme přesunout. Jo, tady to bude akorát, tady to bude dobrý. Na dohaj od baráku a zároveň pohoda. Je nějaký lagy dobrý.
můžeme se ho postavit. Takže, jak to bylo, byly 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. On vlastně už teďka bude 1, 7, může být taky 1, 2, 3, 4. A on nic ne. No, na tom to bude fungovat. Já ten klub pod sebou nemám, takže to bylo blbý, kdyby nefungoval. Tak jo. Hop. Jo, dobrý, funguje. A máme portál. Tak. Dobrý, takže jdeme dovnitř. Napíjá, co? Ne. Tak jo, dobrý, portál máme. A já... Já bych tam nechtěl jít bez brnění ještě. Mě na brnění potřebuji železo, který nemám. No fakt nechci jít bez toho brnění. Já se teďka hlavně skočím teďka pro schody. Skočím si, je tak. Dobrý. Tak jo. Skočíme si pro schody, já spíš udělat si schody. Budu potřebovat dřevo. To uklidíme. Hop. Aha. 4. Já potřebuji 8. Ne, potřebuji 8, potřebuji 6. Ne. Jak to je? No, 6 jich potřebuji. Bohužel jich, bohužel to božstvě nedělá, takže to je škoda. Já nějaký lagy, nějaký lagy. Něco se děje s počítačem. To nemůžu uklidit. Dobrý. Co se to děje? Čas nějaký lag, já teďka to zase třeba jde úplně normálně. Je, zase lag, opeči, co se to děje? Na to musím nějak pořešit, že tady to není možné nakrát, já to pořeším a jsem zpátky, zkusil jsem to nějak pořešit, tak snad už to bude dobrý, ty zase se to nějak seká. Ty, co to je, kurňa? To tu nechci vidět, jak to bude vypadat, až půjdu do toho nedru. Ty, ten portál tam vypadá docela zajímavý na tom kopci. Nic okolo. Tak jo. Jdeme na to. Hop. Hop, hop, tak já to jsem chtěl ty schody, ty mě by vážně stačily jenom 4. Já jsem nemůžu počítat. Ne, počka, nestačily. Dělám fikaně. Hop, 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 hop. A je to tam a jdeme dělat do toho nedru. První výprava do nedru. Sám se zvědavý, kde se spawnu. Nízký FPS, ale to je úplně normální, když se bude generovat svět. Dobrý. Jo, já jsem měl nějakou propastí, to ne. Nether pevnost! Já jsem u nether pevnosti. Dobře. Nether pevnost. Tak to je dobrý, dá se bude nether bricku. Nether bricky jsou pěkný materiál na design. Tak to se mi dobře líbí. Je, lagy, ty lidi, jak to načítá. Tak já si chodím souřadnice portálu. 3, 2. Já bych někdy potřeboval. Jo, ale to je dobrý, že jsme hnedka u nether pevnosti. Jo, tak tohle bylo hodně dobrý. To se mi dobře líbí. Jo, to je pěkný, to je pěkný. A je tu i hodně kvarcu, glowstone, nevím, že ten je hodně vysoko. Ale tam je dobrý, tam je níž glowstone. Jo, tohle je dobrý. Ještě bych nebyl tak vysoko. No to byl asi jenom bug. Tam nesvítí glowstone, tady taky ne, nevím proč to je. No tam je taky něco, tam je glowstone, tyjo, tohle je hodně dobrý, ale tyjo, tady za to jsem nechtěl rád. No tak tohle se bude hodně dobře dělat. Tohle se bude hezky hrát, tohle série. To se mi líbí. Mí se nedrobliky, já se tady vytěžu už nějaký kvarc. Momentík. Kdo přišel, tak já to pozastavím a za chvilku jsem zpátky. Tak jo lidi, já jsem zpátky. Ne, já zase nějaký lag, pane bože, jak jsem začal nahrávat. Dobrý, vytěžíme tady ten kvarc, vrátím se a... Počkejte, já si můžu zase pustit stopky, co? A nevím, kolik mě ještě zbývá nahrávat, budu nahrávat ještě tak 5-10 minut a... už tam bude konec, protože tam už jsem předtím měl nějakých
25, tak. No, počkat, 25, co říkal, to nechám. No, tak to necháme trošku další, to nevadí. Škoda, no. No, ale by se natáčel hodinu vidíl, že přitom se dá aspoň něco stihnout. Tak v podstatě se dá stihnout skoro nic za tu půl hodinku. Je, ne. Hnedka tady ta bílá koule. Bílá chupatá koule, pane bože. Když maraka. Teďka moc si nevšímám, to je dobrý. To je dobrý. Středobně já tě můžu zabít. Jo, už to jede. Pum. A pak. Odstřelím to. Jak se to odstřeluje? Ty piko. Ne, taky. Už konečně to málo zaučil. Jo, už se mi to daří odstřelovat. Ne, níž. A teď svině. Tu to je. Jo. Já nemám brnění do prčice, já viděl, proč nechci ještě do toho nedru. Magii, to se nedá, jak mám bojovat s Gastem, když mám magii? Je, au, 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 já nechci umřít, ne. To je nejvnější portál, jsem v prčici. Ne. Ježíš, no a teďka mě půlka věcí skořila, no dobrý jako. Ježíši Maria. Já viděl, proč do toho pekla ještě nechci chodit. Ach jo, my skočíme si pro věci a asi tady ten díl ukončím, protože, ach jo, není to zapnu, já měl z toho pekla body, když jsem ho tam viděl, ještě než do mě začalo střílet. A ne, já jsem musel hrát na hrdinu a bojovat s Gastem. Ježišmarja, ještě jsem někam zapadl. Tady tu díru musím zakopat, ve mě tady. Ach jo, tak není fér. Proč já? Kámej, kam mě půlka věcí spoří. Ne, on je tady zase. To se tady zabil. Ne! Táhni do prdele! A ah, ještě se zapálím. Já chci jenom věci, tak to... No, to tady nic není. Co mi děláte prdele? Au. Pryč. Co se dostalo s portálem? Portuj! To mi se nějak rozbil portál. Co to bylo? Mně se nám nějak rozbil portál. Viděli jste to? Mně se nám nějak rozbil... Tyjo... No jo, vím, že já jsem přišel o všechny věci. To ještě jsem neměl u sebe ten diamantový krumpáč. No jo. Vím, že já nemám žádný železo, já nemám nic. A jsem si mohl udělat věci. Je, nízký FPS. Dobrý. Tyjo... No nic, tak do Nendru jen tak zase nepůjde, protože... Dokud nebudu mít aspoň nějaký trošku brnění, aspoň to železný brnění, tak prostě do nedru se jít nedá, co mám u sebe tady. Tady mám jeden meč. A to je všechno. No dobrý. Máme krumpáč, ale ten si mi sebou nechce brát, kurně, já nám nechci ztratit. Já nemám železo, nemám nic. Ach jo, ježišmarja, zapnu nahrávání a hnedka umřu, to snad ne. A ještě navíc o všechno přijde, no tak. Pak tam nic nebylo, kurňa. Lidi, omlouvám se, teďka se přepnu na chvilku na písmu a skočím se mrknu, jestli tam fakt nic nezůstalo. Ne, neříkejte, že všechno zrovna spadlo do toho ohně. Ježmane, jak já ty bílý koule nesnáším, pane bože. Mrak. Jo, tam byl ten lítající mrak a hnedka mě zabije. Ježišmarja, proč já? No a ještě se začne snívat. Já se skočím vyspat. Nebudu riskovat, že se mi zase před barákem objeví čarodějnice. Jo. To není možný. Fakt, kurňa, fix. To je zas... Ne, prostě. Vidíš, tak spí aspoň. Jestli to fakt spawne tady čarodějnice. Ježišmarja, jach, jo, to tak není fér, tady toto. Proč já? Je nic než to ty věci, no. No zároveň jsem rád, že jsem musel fakt neměl ten diamantový krumpáč. To je si taky, že železně tam bude stačit, no. Naštěstí jsem ho fakt svou neměl, by to i byl obzvlášť naštvaný. Diamantový krumpáč ztratí tak vlastní blbostí, že jsem netrpělivý a musím jít hnedka do nedru. Prostě.
Ach jo. Můžem písku, jo. Ale já jsem ti jistý FPS, ať už ten Ender má být vygenerovaný. Proč to zase takhle blbne? Je, co se stalo, mě krešnul Minecraft, ne. Dobrý, už je zpátky. Minecraft neodpovídá, no tak to je dobrý. To je dobrý. Jo. Proč? Musím se rehodnotit. Nekrešnu Minecraft do prčic. To ne. To ne. Už aspoň fraps jedno. Já jsem takový chvíli mám na videu. Kažte. Dobrý, fraps jede. Můžeme jít. Ne, tam je to asi teleportuje. Tyjo, tady fakt nic není. Fuck off, už tady to jako. Bloky. Bloky, kterých je tady všude spousta. No na to, co nejmí potřebuju. Tyjo, tady fakt nic není. Ne, já o všechno přišel. Jo. Portál zničený, no do prčic. Počkejte, já mám výpad, já jsem si upravil aspoň ten portál. To je jako hrůzný portál, nechci. Skočím domů, vezmu si zapalovat, a zkusím ho zničit a znovu zastavit, zapnout. Co přijde, to musím udělat. A ne, já budu stavit toho zvrkavýho třeba. Je to pěkný. Když ty přijde, taky nejsou k zahození. A, uvidíme. Jak si se pošla na políčko. Ne, dobře, už myslím, že mi ta jedna zrpada zmizela. Je, já to tam rostu rostem. To je tady ten velký. Ty stromy si tady nechám, jsou tady pěkný. Ne, zapomněl si. Spalováč, zničíme tam ten portál a zapálím ho znova. Doufám, že se spalnu někde v prčicích. Proč to tu se mi má souřadnice, ještě se potom podívám na video. Dobrý, to mi mělo stačit. Pak podívám na video. Když jsem se spavnul někde jinde. Ale to jsem snad neměl, to mi myslím takhle nefunguje. Jo, to je fakt fail tady toto. Ještě si udělám tady ty blbosti. Zahožte. Hop. Tak. Na to. Jo, boči, já to musím vždycky takhle odmíst. Co tam levituje, tam levitová kostka. Jo, tady ten zničený bok. Tak jo. Já zničím portál, který se mi nějak povede. Jak se to vůbec zničí? Ale ne, to kopu do obsidianu. To jak se ukopal. Zkusím zapálit znova. Jo, ty vás zapálím ještě na samou. Řekněte, že nejsem vůl. Že se ani hoře. Ne, já umřu. No ještě umřu na hoření, ne. Jdi. To zničí už jako. Ká, nechci zakrnout se portál, kurňa fix. Já jsem zničil tady kostku. Ona nechce jako hnusný portál, sakra. Jdu se asi. No, co to vyřeším za kamerou tady toto. Musím vyřešit za kameru. No, co jdi tak jo. Já to asi pro dnes se ukončím, bylo to teda spousta failů. A vlastně jediné, co se vám povedlo, jsme si dostali do Nedra, tam jsme slavnostně na poprvé umřeli, no tak jako. Ne. Tak já už to asi vážně ukončím a asi teďka začnu natáčet další díl, třetí, no a uvidíme se teda u třetího dílu, tak jo, zatím čau.